jmenuji se Dave Klimek, miluji focení, hudbu, také rád zevlu, mám rád alternativní umění, fashion a jsem taky spoluzakladatel skupiny Flow Fake. Čau, jsem Dominik Buda, miluji fashion, moderní umění, dobrou muziku a hlavně rád stojím za objektivem foťáku. Jsem taky spoluzakladatel Flow Fake skupiny. Co tady vůbec ne? Ve Flow Fake grupě jde hlavně o pohodu lidí kolem sebe. A vyhledávat nové kreativní lidi, kteří rádi něco tvoří a zdokonalují se. Jsme malá skupina a rozhodně se chceme rozvíjet. A kde nás čekovat? Určitě na webu flowfake.ic.cz. Thank you.